Dobrý den, vítejte u vysílání 39. týdne kabelové televize Hlinsko v letošním roce. Připraveny jsou zprávy. Se starostou města Hlinska jsme hovořili o uzavření mostu přes řeku Chrudimku v Blatně. V Hlinsku probíhají stále opravy nebo rekonstrukce některých komunikací. Jak to vypadá s mostem v Blatně? Tak víte, že kolem rekonstrukce mostu v Blatně, vlastně toho druhého u Kampeličky a části komunikace druhé třídy číslo 343 bylo v uplynulých týdnech, no, běhalo spousta informací, tak my v tuhletu chvíli víme a dohodli jsme se, dojednali jsme, že ta první uzavírka, celková uzavírka v letošním roce bude od 4. října do 10. října. To bude celková uzavírka mostu a silnice. V této době tam budou udělány přeložky některých sítí. Na zimu bude most otevřen a pak ta hlavní uzavírka, ta několikaměsíční, ta bude následovat až v příštím roce, až skončí zimní období. My jsme k tomuto kompromisu vlastně došli a chtěli jsme ten kompromis takto vyjednat, protože samozřejmě uvědomujeme si, že tady v Hlinsku a v okolí bylo letos spousta, bylo a je vlastně spousta dalších uzavírek a omezení a samozřejmě nás to taky netěší, že tady tato omezení máme. Na druhou stranu já osobně jsem velmi rád, že se nám sem daří získávat tyhle investiční prostředky a že se u nás silnice opravují. Nicméně na druhou stranu nechtěli jsme zvyšovat zbytečně, úplně pokud to nebylo nezbytně nutné, ten tlak na dopravu. A v posledním zářivém týdnu už se téměř finišuje ve Vilzonově ulici. Bude skutečně otevřena v polovině října? Tak to je další taková náročná stavba a vlastně tady u nás v Hlinsku nejvíce komplikující záležitost v dopravě. Tam je termín do 10. října, zatím podle těch informací, které mám v tuto chvíli k dispozici, tak termín bude dodržen. Vyhlášení výsledku 14. ročníku soutěže v třídění odpadů o perníkovou popelnici 2020, které se tradičně koná v jarních měsících, bylo z důvodu covidových opatření přesunuto na 23. září. Také Hlinsko aktivně třídí, proto si odneslo jednu z cen. Jak dopadlo v roce 2020 v Hlinsko v soutěži o perníkovou popelnici? No, my jsme dopadli v jedné kategorii a to byla kategorie zpětného sběru elektroodpadu velmi dobře, protože ve velikosti měst, jako je Hlinsko, tak jsme zvítězili, máme první místo. Jsem moc rád za tohleto, protože je to určitá vizitka nikoliv města jako takového, ale především občanů. Takže našim spoluobčanům patří za to poděkování, že jsme obdrželi to první místo. A co obnáší to obdržení prvního místa? Tak kromě dobrého pocitu je to i 30 000 korun pro městskou pokladnu. My tyhle ty peníze samozřejmě vrátíme do toho systému v podstatě a uvidíme, pravděpodobně za to pořídíme nějaké další nádoby. V sobotu 25. září se na prostranství před nedávno zrekonstruovanou hasičskou zbrojnicí v Blatně konalo slavnostní žehnání nového vozu. Blatenská jednotka požární ochrany 3 převzala v prosinci roku 2020 od starosty města Hlinska Miroslava Krčila a zástupce firmy Kobyt Slatiňany Ondřeje Štengla novou automobilovou cisternu čtyřkolku. Je určená hlavně do terénu a hasiči používají při zásazích ve špatně přístupných místech, například při lesních požárech a také pátracích akcích, kde je složité dostat se k události těžkou technikou, výrazně ulehčuje práci při pomoci lidem při mimořádných událostech. V sobotu 25. září proběhlo slavnostní žehnání nového hasičského vozu. Před nastoupenou jednotkou přivítal všechny přítomné starosta blatenského sboru Tomáš Matějíček. Poděkoval městu za cisternu, která hasičům usnadňuje jejich užitečnou práci, a požádal děkana římskokatolické farnosti Hlinsko Mariana Sokola o požehnání vozu, aby se hasiči vrátili od všech zásahů v pořádku domů. Marian Sokol zdůraznil náročnost hasičské služby, ať už z hlediska fyzického, tak i psychického. U hasičů nestačí jen chtít a mít vůli pomáhat a zachraňovat životy druhých,
ale je třeba k tomu mít i prostředky. Proto rád udělil požehnání novému hasičskému vozu a popřál blatenské jednotce bezpečné návraty domů, aby hasiči nikdy nebyli na nesprávném místě v nesprávnou dobu. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. A nyní přijměte všichni Boží požehnání. Pán s vámi, požehnej vás, ochraňuj všemohoucí milosrdný Bůh. Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Dobrořečme Pánu Bohu díky. Tak ať se vám daří a ať bezpečně se vždy vrátíte domů. Poté Tomáš Matějíček předal slovo starostovi města Hlinska Miroslavu Krčilovi, který byl rád, že se podařilo auto s financí města Hlinska a za pomoci Pardubického kraje pořídit. Přidal i úsměvnou vzpomínku, kdy se řešilo, zda se cisterna do garáže vůbec vejde. Miroslav Krčil popřál blatenské jednotce, ať je vždy na správném místě ve správnou dobu, ať se bezpečně vrací domů, opět popřál co nejméně výjezdů, ať hasičům technika slouží a ať slouží ku prospěchu nás všech. Starosta blatenských hasičů Tomáš Matějíček pak pozval na závěr všechny přítomné na malé občerstvení do nově zrekonstruované hasičské zbrojnice. V sobotu 25. září ožily památková rezervace Betlém a nábřeží Chrudimky před Orlovnou krásnou tradiční akcí, která je pro občany Hlinska i širokého okolí velmi oblíbená, svatováclavským jarmarkem. Svatováclavský jarmark jste mohli navštívit od 9 do 17 hodin v areálu památkové rezervace Betlém a před Orlovnou. Stará pranostika říká, že svatováclavské časy přinesou pěkné počasí a tak tomu bylo i o letošním jarmarku. Krásné a jasné slunečné počasí přilákalo spoustu návštěvníků z Hlinska i širokého okolí a Betlém i nábřeží po delší odmlce ožily. Přes 60 stánků nabízelo pestrý sortiment zboží a jako pokaždé o svatováclavském jarmarku i letos vévodily květiny. Chryzantémy, vřesy, barevné kapusty nechyběly ani na aranžované venkovní květináče nebo truhlíky za okno. Hlavně menší návštěvníky lákal stánek s bohatým sortimentem rozmanitých druhů a odrůd dýní, samozřejmě i okrasných. U stánku čekal pestrý výběr bižuterie, formiček a vykrajovátek, keramických výrobků a dětského oblečení a čepic. Mnozí neodolali nabídce hladkých misek a výrobků ze dřeva a kromě nich měli návštěvníci možnost koupit si svíčky, medové produkty, mléčné a uzenářské výrobky, perníčky, frgály a další pekařské výrobky, jako jsou chléb, koláče, placky nebo rohlíky. Z dalších stánků zavonilo koření, na návštěvníky to čekaly cukrovinky, sušené ovoce, džemy a syrupy, zmrzlina a káva nebo český česnek. Nechyběl ani pozdrav z Moravy v podobě poctivého burčáku. Kdo měl hlad, pochutnal si na výborném guláši, klobásách nebo držkové polévce. Dětem se na jarmarku nejvíc líbil krásný historický kolotoč, na kterém se mohli svést zcela zdarma. Jarmark potěšil všechny, kteří na něj zavítali, a komu to náhodou nevyšlo, může přijít na selský trh, který se bude konat v pátek 29. října. Klienti Centra denních služeb Motýl mají možnost zažívat běžný život a aktivity s ním spojené, to všechno za přiměřené podpory. Jít na nákup do restaurace, zažívat denní kontakt s lidmi a běžnou společností. Stejně tak dostávají výzvy od života, se kterými jim stačí jen trochu pomoci, umět upéct si buchtu, zvládnout ujít celou cestu sám, přečíst všem povídku nebo překonat stud a oslovit druhého. Pro všechny je důležité být součástí dění, mít pocit sounáležitosti, bezpečí a respektování vlastních potřeb. A také mít radost z pokroku a získávaného sebevědomí vždy, když se jim něco podaří zvládnout nebo dokázat něco nového. Začátek prázdnin všem zpříjemnil dát do CDS Motýl zapůjčení kávovaru od firmy PZP Merlin a pana Musiala z firmy Sekcko. K létu patří i cestování. Klienty Motýla potěšili výlety do blízkého okolí. Prvním z nich byla návštěva loveckého zámečku Karlštejn, který je nyní v soukromém vlastnictví a prošel dlouholetou rekonstrukcí. Nedaleko od něho leží malebná vesnička Březiny, pověstná malebnými roubenkami, stojícími pod staletými lipami, kde klienti Centra denních služeb Motýl skoro tradičně oslavili narozeniny jednoho z nich. Zaujala je i nová podoba hradu Rychnburg, kam se podívali během jednoho prázdninového dne, a také velice příjemné putování po veselém kopci s poutavým vyprávěním pana Jana Štorka, zakončené výtečnou kuchyní pana Antonína Hlofajera.
Během exkurze u pana Josefa Fidlera ve tkalcovně na Betlémě žasli nad ruční výrobou tkaných šátků. Klienti měli možnost vidět dílničku, ve které vznikají unikáty této ruční výroby. K létu patří nejen výlety do přírody a za uměním, ale i grilování. A grilování a opékání špekáčků spojené s příjemným povídáním na přilehlé zahradě Centra denních služeb Motýl si užili hned několikrát. Součástí zahrady je také skleník, ve kterém si klienti vypěstovali za pomoci pracovnic bohatou úrodu rajčat a paprik. Během léta byli pozváni na několik posezení s dobrovolníky, za které jsou vždy velice rádi. Příjemné chvíle prožité s lidmi, kteří Motýlu ještě několik let nabízejí svoji podporu a tráví čas jeho klienty, jsou nezapomenutelnou a nenahraditelnou součástí pro každého, kdo na ně zavítá. V září Centrum denních služeb po dlouhé době navštívilo Východočeské divadlo v Pardubicích a klienti shlédli romantický muzikál Noc na Karlštejně. Intenzivním zážitkem jak pro klienty, tak i pracovnice Motýla a mnoho dalších návštěvníků bylo inspirativní setkání s panem Františkem Serbusem, významnou osobností českého paralympijského týmu. Ten se od narození potýkal s handicapem v důsledku dětské mozkové obrny a od 6 let vyrůstal v Jedličkově ústavu. Dokázal se postavit osudu a od 10 let se věnoval atletice. Nyní reprezentuje Česko nejen na mistrovstvích, ale i na paralympiádách. V letošním roce se zúčastnil již po 3. paralympiády, tentokrát v Tokiu. Ve své sportovní kariéře vystřídal několik disciplín, z níž první byla boča, podobná známému petang, nyní se věnuje hodu kuželkou. Během besedy hovořil František Serbus o všech aktivitách, které stíhá i při práci na vysoké škole, kde je zaměstnán jako grafik. Ve svém volném čase se věnuje hudbě, na svatbách a akcích vystupuje jako DJ Kolečko. Součástí besedy byla ukázka veškerého sportovního náčiní četných medailí, které prozatím vybojoval, a možnost se s panem Františkem vyfotit. Na závěr proběhla soutěž o originální ceny z Tokia, z níž jednu si odnesl klient Centra denní služeb Motýl. Setkání s panem Františkem ve všech zanechalo obrovské nadšení a naději i výzvu pro lidi s handicapem. Do budoucna přislíbil možnost si při další návštěvě v Hlinsku jeho oblíbený sport vyzkoušet a účast na benefičním plese CDS Motýl. Velké poděkování patří Haně Kaválkové, iniciátorce setkání. Pozvání na besedu přijal starosta Hlinska Miroslav Krčil, vedoucí odboru sociálních věcí, školství a zdravotnictví Martin Vtípil a žáci základní školy Klíč. Vedoucí CDS Motýl paní Martina Hejduková by chtěla popřát všem, kteří se ve svém životě potýkají s handicapem, aby stejně jako pan František Serbus dostali možnost najít v životě svoji cestu. Moto pana Serbuse zní, kde je výzva, tam jsem já, a sdělil, že důležitá je podpora rodiny a blízkého okolí. Nyní čekají klienty a pracovnice Centra denní služeb Motýl přípravy na 9. benefiční ples, který se uskuteční 16. listopadu 2021. V sobotu 18. a v neděli 19. září vítala návštěvníky skautská kavárna u centra Jana 23. na sídlišti v Hlinsku. Také letos patřilo mezi velkou součást kavárny občerstvení a bez dobré kávy by to nebyla správná kavárna. Návštěvníci si mohli vychutnat jak čerstvě namletou kávu, tak i kávu s báječně našlehaným mlékem. A kdo kávu nepije, nevadí, i pro toho se tu našlo řešení. Skautská kavárna nabízela i čaje a kdo do ní nahlédl, toho čekala široká nabídka černých, zelených i ovocných čajů. Největším evergreenem kavárny se stala dozajista našlehná čokoláda, která potěšila mladé i dospělé a ze sklenice zmizela hned, jakmile vám ji obsluha položila na stůl. Nechyběly ani domácí limonády naservírované s plátkem citronu a několika lístky máty a samozřejmě také kvalitní džusy, výběr byl skutku bohatý. Součástí občerstvení byl i veliký výběr zákusků. Ty pro vás napekli skautští dobrovolníci, kterým patří velké poděkování. Na místě se připravovaly i výborné palačinky s čerstvým ovocem a šlehačkou. A jak vypadá skautské ráno? Píšťalka píská, rosa ještě nezmizela, začíná den, rozcvička a potom konečně. Skautská snídaně naservírovaná s úsměvem a od srdíčka a navíc dochucená špetkou dobré nálady. Nastínila, jak vypadá táborové ráno a mohli jste si ji vychutnat mezi 10:30 a 11:30, i když skauti běžně snídají o něco dřív. A jak vypadal program letošní kavárny? Člověk je bytost příběhová a návštěvníci kavárny mohli společně se skauty odhalit tajemství příběhů a jejich význam v dnešní společnosti. S hodinovým blokem diskuze odpoledne přijal hlinecký rodák René Nekoda, který vystudoval hlinecké gymnázium
a dokonce chodil do hlineckého skautského oddílu. Je to velký cestovatel, hráč RPG her, básník, moderátor a pedagog. Sobota pokračovala besedou o skautských válečných hrdinech a na večer mohli návštěvníci kavárny sklednout film Olgy Špátové Jednou skautem, navždy skautem. A nedělní program? Samozřejmě opět skautská snídaň se vším všudy, odpoledne dobrodružo, zábavné odpoledne pro děti, plné zábavy i ponaučení. Následoval Sigrid Piloubek. Nevíte, co si pod tímto názvem představit? Skauti vám to rádi objasnili. Jedná se o baskra pouličního umělce a písničkáře Václava Truxu, který vám akusticky představil svou autorskou tvorbu. Václav přijel až z dalekého Liberce, kde vystupuje nejčastěji, ale potkat jste ho mohli i v Praze, Mnichově nebo dokonce ve Švýcarsku. Ano, i tam mu rozuměli, a to protože zpívá v angličtině. Ve skautské kavárně hrál v neděli. Po něm vystoupil s akustickým koncertem srdcerivných písní hlinecký Roman Hampejs, který hrál až do 18. hodiny, kdy proběhlo zakončení příjemného víkendu plného přátelství, dobrodružství, historie, hudby a souznění. S ředitelem Městského muzea a galerie v Hlinsku Martinem Horákem jsme se podívali do 21 Gallery. Městské muzeum a galerie objevuje nové výstavní prostory. Bylo multifunkční centrum jasnou volbou, anebo jste hledali i jiné prostory? Neřekl bych přímo, že jsme hledali nové prostory, spíš se to tak naskytlo. Abych pravdu řekl, ještě než jsem byl oslovený vedením multifunkčního centra nebo Městského kulturního klubu Hlinečan, tak už mě samotného ten nápad napadl, že by vlastně tato galerie mohla tak nějak spadat pod Hlinecké muzeum a mohli bychom ji spravovat, a což se taky stalo následně. Proč právě 21 Gallery? Názvem 21 Gallery míříme trochu na mladého diváka i mladé vystavující, proto název v angličtině. Navíc číslice 21 značí rok, kdy tato galerie odstartovala svoje fungování a navíc odkazuje k mladému věku potenciálních vystavujících. Hlinecko bylo dříve rájem malířů. Jak je tomu v současné době? Tak určitě na Hlinecku stále někdo maluje, ale rájem malířů bych ho přímo nenazval. Ostatně proto jsme spustili i tento projekt a doufám, že prostřednictvím těchto výstav se to brzy ukáže. První z vystavujících je Kristýna Hamáková. Je to její první samostatná výstava? Je to její první velká samostatná výstava. Pokud vím, tak už vystavovala v jedné kavárně v Brně. Kristýna Hamáková je mladá výtvarnice původem z Hlinska. V současné době žije v Hrálci a pracuje ve Žďáru nad Sázavou. Po absolvování Hlinecké základní umělecké školy nastoupila do Brna na střední školu umění a grafiky. V současné době studuje estetiku na Masarykově univerzitě v Brně. Kde a jak hledá Městské muzeum a galerie nové talenty? Doufám, že například prostřednictvím této reportáže. Kdo bude vystavovat po Kristýně Hamákové? Máme zatím několik nabídek, takže ještě nemáme úplně program uzavřený, takže nebudu prozrazovat. Kristýnu Hamákovou můžete v multifunkčním centru vidět do konce října, pak v průběhu listopadu nainstalujeme novou výstavu a tu si budou moct diváci prohlídnout až do konce roku. Poslední, třetí závod seriálu Běžíme pro Teresku Kross Alej v Hlinsku startoval ve čtvrtek 16. září v 17 hodin na sportovním stadionu v Olšinkách. Jeden z posledních letních dnů si užila ve sportovním duchu stovka běžců při finálovém závodě letošního ročníku charitativních běhů Běžíme pro. Start třetího závodu, který nese jméno Kross Alej, se konal 16. září a byl situován do všesportovního areálu v Olšinkách. Odtud se závodníci vydali kolem Urnového háje, pokračovali Lipovou alej na Studnický kopec a pak se vraceli zpět kolem svatojánských lázní, psího cvičiště a skalky opět do areálu v Olšinkách. Vítězem finálového závodu se stal Marek Lorenz a nejrychlejší ženou Jana Klinická, oba závodníci z Hlinska. Pořadatelé seriálu velice těší zájem o tyto běhy, které přilákaly do Hlinska i závodníky z širokého okolí. V rámci celého seriálu bylo registrováno přes 280 sportovců. Celý třídílný seriál byl plný sportovního nadšení, krásných sportovních soubojů a především odhodlání pomoci sportem nejen sobě, ale i druhým. Velké poděkování patří všem zúčastněným sportovcům, díky kterým se dostalo pomoci Teresce v její nestandardné situaci. To je pro tento týden ze zpravodajství vše. Na viděnou u příštího vysílání.